Ty vole, a máma chtěla, abych si koupil sako. To ti je velký, vole. Našli jsme sako. Šijeme saka na míru. Vyď, Míro. Já jim budu vybírat kapsy takhle. Kapsáři. Jo, jo, jo. Těma rukama. Běž za mnou. Neumíte co? Čau holky. Zamávej na ně. Čau holky. Čau holky. To neumíte co? Pojďte sem, věčer, můžeme vám ukázat kouzlo. Já vám ukážeme kouzlo. Já vám teda ukážu kouzlo, jsem to jenom já. Jak to ví? Aha, mě to bolí zádou. No promiň, no, tak si sedni na mle. I can do a good magic. Tak pánovi ukážeme kouzlo. Dobrý den. Vyberte si kartu a ukažte mi ji. A já vám řeknu, která to je. Takhle? Dejte jí. Můžu? Takhle, jo. Nesmím to míchat, nebo ne? Jo? Nevím, co mám říct. Ne. To nenajdu už. Co? Nic, možná to nevíde. Nic, možná to nevíde. Píková královna. Čtvercová královna. Jo. Kozo čtvercová. Thank you.
Chcete vidět dvě konzole na jedno? Ale budete to mít dvakrát tak těžký. Bude to, nebude to stát jenom pár, ale bude to stát stovky. Vyberte si kartu. Dvě karty si vyberte. Prvně z mýho. A potom z mýho. Pamatujte si obě dvě. Dejte tu modrou, ať se mi to líp hledá. Ne. Ne, to dejte mě. S tímhle budeme vystupovat. Jmenujeme se Teplý bratři. Co, ukloňte, ne? Ukloň teda. Jo, já jenom, no, já jsem tady sám, nevím, proč se tady mluvíte, mluvím za dva. Ahoj, máš mi rádi kouzla. Za stovku. Touzla, ano. Jak se máte dneska? Já si vole, chci vole si vole. Tomu nerozumím. Já si zeším o vás. Těším tě. Emiliano. Já jsem David Oledek. Já to jsem. Ty vole, ty vole, ty vole, ty vole, ty no, no, já jsem z televize, koukejte. Z nový nebo... Já si to dávám z kartama. Se z té karty darbaku, jo. No, vemte si nějakou kartu, já vám ji pak najdu, možná. Když to dneska vím, teda. Schválno. No. Já to skurvuju, jo. Tak, pamatujete si ji. Tak ji vedete tady do balíčku. Na balíček, tak, na balíček. Je to furt ona, Nezměnila se, je to pořád ona. Tak, já jako přiklopím a koukejte. Teď no. Zamíchám profesionálně. No. Nekoukejte moc dobře, protože... Ty jsi tady mladej, vole. Prosím? Já mám takový syna. Jo? No, mně není 45, no, ale tak to je. Je moje 23. Teďko já se koukám na ty karty, já. Chcete vidět double combo? Double magic. Já se nemusíte bát. Double happy, double magic. Co? Do Mikáče a řeknem, že chcem double. Dobrý. Ne. Ještě mi sem dejte boty, ty vole, já budu šestí ruky. Já chci karty! Počkej, dejte mi karty. Já se takhle zaháknu ty modrý, jo. No, ty jsou... Ale to jsou jeho, že jo, ty dám moje. Dámy a pánové, ukážu vám světové kouzlo. To jsem to... Toho hodce na zádech si nepřemejte, on se tam prostě pověsil. Pověsil si, dal ruce kolem jich. Ale počkej, tak to mě pust. Já se s tou normálně nasvím. A bude to lepší.